Investice si udělám sám, vůbec nechápu, proč bych měl používat finančního poradce, ten je mi k ničemu. Ještě je drahej a vůbec tak tomu nerozumím. Pojďme se podívat na dva klienty. První si pečlivě odkládá 5 kilo do starého penzíka, protože je to garantovaný. A další 5 kilo si dává do ETF, protože je to levný. Z penzíka má v důchodu 500 000, z ETF 750 000. Druhý klient si odkládá stejně, ale v penzi bude mít 1 000 000, protože si udělal nové penzíko, kde může investovat. Částka z ETF se taky zvýší. Jak je to možné? Protože s klientem dlouhodobě pracuju a s jeho rostoucím příjmem roste i odkládaná částka, což ne každý udělá sám od sebe. A pravidelně hlídáme jeho rozpočet. Nedej bože, když se klienta zeptám, jestli náhodou mu nepřispívá zaměstnavatel do penzíka. A on řekne, no to nevím, ale zjistím to. Jo, přispívá mi 1000. Je skvělé. Tím pádem byste měl v penzíku o 1 000 000 víc. Nevadí to? To kecáš. Nekecám, kámo. Kolik ty by si zaplatil za finanční vedení nebo coaching, které tě přivede k tomu, že máš na penzi o 1 000 000 nebo 2 navíc a můžeš si žít v pohodě a mít na zlatý zuby?